zakázat textové zpravodajství jako na webu České televize. Což bylo hodně na hraně, protože to bylo jako v jazycích, kterým jako lidé nerozuměli, arabština a kdo ví co všechno, báli se to tady jako. Nebo v tom je nějaký zakopaný pes. To je biznis. No, já si myslím, že jako je to v pohodě z tvýho pohledu jako biznismena? No, já myslím, že to asi trošku možná přes čáru. Když jsem to četla, pak jsem říkala, ježišmarja. No, my jsme měli blázni tady v tom odvětví. Asi každému se stala nějaká situace, že třeba jsem si povídala s kamarádem o tom, že prostě pojedu do Tater a další den se mi ukázala reklama na ubytování v Tatrách. Nebo něco podobného, že si něco jako googlil, nějakou kabelku a hned se ti to jako ukázalo. Jak se tady ten jev vůbec děje? Jak se odehrává celý ten proces toho jevu? Jednoduše, prostě my třeba jakým způsobem využíváme data tady z těchto třeba, já nevím, když si něco googlíš, když se na nějakých stránkách. Sbíráme, když probíhá kampaň, sbíráme, my si takzvaně otegujeme tu kreativu. Ten třeba banner někde na stránkách. Začínáme vlastně tím, že zjistíme, jako jaké stránky ten uživatel navštěvuje. Jo? Ať už prostě jsou jako zájmové, nebo obsahem, nebo někde něco hledá, nebo je třeba na e-shopu, kde třeba se je v kategorii a nevím, hledá pračku a podobně. A vlastně tyhle data sbíráme a v okamžiku, kdy ten uživatel se nám kdekoliv v síti, kde my potřebujeme ho zacílit a máme tam dosah, tak se nám objeví, tak víme a třeba máme informaci, že ještě tu pračku třeba neuzavřel, třeba ten nákup v tom e-shopu, tak mu tu pračku ukážeme znova. Když tu informaci pak máme. A to děláte přímo jako vy, anebo skrz nějakého zprostředkovatele? Skrz vlastně technologické jako nástroje a platformy, které to umožňují. My jim vlastně říkáme, jak mají reagovat, koho hledáme, jaká data si do toho nalejeme. A vlastně už pak ten jako automatizovaný třeba nákup, programatický nákup, tak vlastně vyhodnotí, kdy je pro mě tam ten cílový uživatel a kdy mám tu reklamu prostě zobrazit. Programatický nákup nebo programatická reklama. Jsem četla, že existuje nějaká online aukce. Tak jak ten proces funguje? Online aukce, není to jenom v programatickém nákupu, ale se v podstatě funguje tak, že si zadáš cenové parametry, za které chceš jako toho uživatele si nakoupit. Samozřejmě čím větší konkurence třeba je třeba v oblasti financí, pojišťovnictví, spousta bank bojuje o spoustu uživatelů, spousta pojišťoven, tak samozřejmě ten nakoupený uživatel, kterého ty chceš zacílit, je dražší pro tebe, protože po něm jako v vozovkách velká poptávka. Takže vlastně ty máš nějaké samozřejmě hranice cenové, kdy se ti to vyplatí, kdy víš, kolik můžeš do toho uživatel v uzovkách investovat. V okamžiku, kdy tam může být někdo, kdo oni stojí víc, tak v té aukci vlastně tě přestřelí a to je vlastně ta aukce, to je jako okamžitý nějaký to je, jako prodej nákup? To je real-timeově prostě, děje se to zase v nějakým algoritmu třetích stran. Ty tam zadáš vlastně, jakýho klienta chceš? Jaký klient ty chceš, nebo jako klienta, ano, jakého uživatele potřebuješ a kolik jsi ochoten za něj zaplatit. A ta cena se pohybuje? To je různý, to jako asi nedokážu, to je fakt, to záleží segment od segmentu, může to být pár jednotek korun haléřů, ale můžou to být třeba desítky korun, asi záleží opravdu na segmentu, na konkurenci v tom segmentu. A tomu všemu se říká takzvaně personalizovaná reklama. Kde já jsem něco googlila a hned se mi to ukázalo ve formě nějakého otravného banneru třeba. Dá se říct, že to je, asi dá se to tak jako nazvat, že to je jako personalizace prostě. Spíš jak kdyby, personalizace je, když dáváš jak kdyby sdělení, které odpovídá nějakým jako okamžitým potřebám nebo okamžité situaci toho uživatele. Ne vždycky se trefíš prostě, potřebuje hypotéku, očekáváš, že když jako sleduje spoustu serverů, které třeba, nevím, porovnávají ceny hypoték nebo sleduje hodně, já nevím, serverů o nemovitostech, tak asi právě podobně něco řeší s tím s bydlením, asi řeší hypotéku, tak ty jako očekáváš, že mu budeš, že tohoto uživatele by bylo ideální, když máš klienta třeba na hypoteční banku, získat jako na hypotéku. Jo. Takže tam až personalizuješ to sdělení v tom okamžiku, kdy vyhodnotíš, že je to ten tvůj potřebný třeba klient. Honzo, pamatuješ si reklamu na Bobíka? Pamatuju. A víš, na co to byla reklama? Bylo to na Centrum. Na Centrum. A víš, že 80 lidí prý odpovídá, že to byla reklama na Seznam? Co nedivím. Chvilku jsem teda taky přemýšlel, je to pravda, že přiznám se, to zničení. V čem byla chyba podle tebe?
Asi, podle mě, jednak ten jako příběh na to, jak vlastně byl jako hodně vtipný, tak si myslím, že zastíní vůbec jako značku. Samotnou značku. Jo? Že lidi z toho opravdu spojili toho psa, si spojili s tím seznamem a ne to, že je to reklama na centrum na úplně jiný vyhledávač. Mm-hmm. Takže to nebyla asi moc jakoby úspěšná. Tak já myslím, že to se týče jako asi, já myslím, že jako, jak se říká někdy negativní reklama nebo negativní PR, taky PR, si myslím, že i jako na tom se jako svezly asi oba brandy, myslím, že možná trošku víc jako Seznam, ale myslím, že jako to se týče jako toho dojmu, co to zanechalo v široké veřejnosti, tak si myslím, že jako z tohle pohledu to byla jako hezká, vtipná, jako povedená reklama. Ale pro ten brand si myslím, že ne úplně pak jako tak výhodná. No. Mm-hmm. Sleduješ světovou scénu? Zaujala tě nějaká kampaň u roku 2019? Světová, evropská, americká, japonská, jakákoliv? Která ti přišla jako úspěšná, virální, prostě tak, jak to má být? Ej, teď mi dostala, přemýšlím. Samozřejmě sleduju. Já mám rád takové jako reklamy, které mají jako nějaký jako společenský dosah, jo, a dopad. Nejsou jenom prostě postavené na komerci a na prodejích. A z okolností to dělala jedna z našich značek, myslím, že někde v Brazílii. A byla to kampaň na jednu automobilovou značku, kdy v rámci uvedeného modelu tak dávali vlastně jako klíč, nebo klíč byl postavený jako alkotester. Takže vlastně než si vůbec jako byla schopná sednout nastartovat třeba auto, tak jsem musela dýchnout, auto ti bude jako by ti povolila startovat. Byl to Fiat. Fiat. Jo, a to mi třeba přijde, že jako zrovna v dnešní době, kdy těch případů je spousta, tak třeba ten jako společenský dopad nebo vůbec jako dopad na to, nebo obecně to téma, tak si myslím, že to je jako hezká reakce na to, jak tomu třeba aspoň věřím, že to ne ze 100% funguje. Vždycky se najde asi nějaký kámoš, který vám do toho foukne, můžete nastartovat, ale přišlo mi to jako hezký. Co nějaká česká reklama nebo kampaň? Česká reklama. Která tě zaujala? A naše nemám říkat, že jo, to asi... Můžeš říct ne, klidně. Ne. Když bych řekl jednu z našich, to jsme dělali, to se mi teda hodně líbila. Já mám rád takovou tu, která jako není úplně prvoplánovitá. Jo. A dělali jsme 2 roky zpátky kampaň pro Lenovo na nerozbitné telefony, v vozovkách nerozbitné. A vlastně jsme to postavili na, zapojili jsme do toho keramického malíře, který začal malovat vlastně praskliny telefonu na jako olejomalbou na velké formáty. A vlastně jsme vypustili do světa takový buzz, kterému jsme začali říkat, že vzniká tady nový umělecký směr, který se jmenuje rupturalismus. A že vlastně je to jako nový modní trend a opravdu lidi začali prostě jako posílat tomu akademickému malíři prostě jako fotky svých jako ruptur na mobilech, jo, a ten to měl překreslovat, někteří jako zámožnější klienti se dokonce chtěli koupit celou tu jako, jako set těch děl namalovaných těch olejů maleb a vlastně až časem jsme vlastně postupně třeba po 3-4 týdnech začali jako odhalovat vlastně, kdo za tím stojí, že za tím stojí Lenovo. Ale vlastně ten baz jako a ten jako dosah do médií, co se jako o tom jako napsalo, natočilo, kde se o tom mluvilo, tak byl super. A ještě mi tady v téhle souvislosti napadá jedna, která se mi hodně líbila. A myslím, že Jägermeister taky měl jako velmi hezkou povedenou takovou virální kampaň. Je to pár let zpátky, bylo to, vlastně to znamenalo jako první takový jako touchpoint bylo v televizních novinách. Myslím, že na Nově říkali, že někde v nějakém vojenském areálu prostě za Prahu se našla velikánská jako koule ledová sněhu a teďka se řešilo vlastně co to je a vlastně postupně jak jako tála, tak tam byl ten Jäger taky jako super dosah, jako zajímavá kampaň. Podle mě je to kampaň, která nestála klienta moc peněz, ale myslím, že ten jako taková jako ta kontroverznost, jo, i to, jak se to rozšířilo, k jakomu se to dosáhlo, to mi přišla jako skvělá kampaň a mám rád takovéhle kampaně. Nedávno se mi stalo situace, kdy jsme s kamarádkou jeli do Bratislavy autem. A ona mi říká, hele, já bych chtěla betonovou podlahu. A ona řídila a já jsem to jakoby googlila, jak se to jmenuje, co je to betonová podlaha. A večer si jí na Instagramu zobrazila reklama na betonovou podlahu. To se děje jak? To je jako, že nějaká geolokace pozná, že jsme spolu, vytipuje, že i ona, stejně jako já, mohla mít zájem o betonovou podlahu. Jak se tady vůbec tohle z toho může jakoby... Jako ty systémy vlastně, ve kterých
klienti nebo agentury vlastně cílí, uživatelé jsou propojeny datově, navzájem jako technicky. Takže vlastně jako okamžikem, kdy ty třeba něco googlíš, tak my jako mediální agentura my to zjistíme a máme na tebe dosah třeba na Instagram, na Facebook, tak jsme schopni tu, jak kdyby tu reklamu velmi rychle rozšířit nebo na jakémkoliv dalším serveru. Jo, si tě jak kdyby chytnout, případně na kolikrát ty systémy, vlastně ten machine learning je postaven na tom, že jako očekáváš, když ty seš nějaká, baví se s nějakou sociální skupinou, která má třeba podobné zájmy, tak řeší podobné, třeba já nevím, životní situace, řeší podobné produkty, hledá, takže to je pak jako nějaký ten druhotný dosah třeba. Předpokládám, že nějaký šikovný hacker může vlastně ukrást data, nevím, ať už z Heuréky nebo z jakýkoliv firmy, a prodat je tomu, kdo je ty data potřebuje, třeba zalevnit? Stává se to? Tak může se stát, že někdo hackne a stáhne si klientská data. Myslím, že těch případů nebylo úplně málo. Vzhledem k tomu, že přišla v platnost vlastně loni v květnu zpřísňující úprava oblasti ochrany osobních údajů, nová směrnice, tak si myslím, že nikdo si jako z těch klientů nechce zahrávat s tím, že by si kupovalo takto získaná data nebo data, kde víš třeba, že nemáš úplně správně získané souhlasy těch uživatelů o tom, jak s těma datama mohou značky nakládat. Takže tam bych se toho úplně nebál a to věřím, že to jsou sebevrazy, protože i vzhledem k jak kdyby k penalizacím, které tady při zneužití tady těchto osobních údajů, když k tomu dojde, jsou, tak to jsou kolikrát pro ty firmy mohou být jako destruktivní. Jo? Takže si nemyslím, že by zrovna jako někdo byl na tom trhu, kdo si řekne, hele, to využiju tuhle nabídku, levnější data, i když jsou jako kdo ví jak získaná. My všichni jako ty agentury, které se pohybujeme v segmentu, v reklamním segmentu, tak hodně dbáme na to po téhle úpravě, která přišla v platnost, aby jsme měli data, která jsou opravdu jako v vozovkách čistá, získaná od klientů s jejich souhlasem, že je můžeme použít. My jsme si tady v baráku prošli interním auditem z centrály, která zjišťovala, jak nakládáme s klientskými daty, kde ty data třeba pořizujeme, od koho je pořizujeme. Sami naši klienti jsou hodně obezřetní, když děláme nějakou personalizaci v rámci kampaní nebo získáváme data, tak odkud ty data máme a jak s nimi pracujeme. K tomu nařízení se ještě dostaneme a ještě by mě zajímalo, jak funguje ten Facebook a Google. Protože asi jakoby už každý ví, že Facebook a Google u nás ví úplně všechno. Kolik vyděláváme, jakým jezdíme autem, s kým spíme, kde zrovna spíme. Ale mě by zajímalo, kdo se vlastně všechno může k těm datům dostat. Jako jestli se k tomu můžete dostat vy, jako by reklámka, nebo jenom Cambridge Analytica, nebo se k tomu můžete dostat jako zprostředkovaně, protože oni vědí všechno v podstatě. Tak jak tohle funguje? Tak my se k těm datům dostáváme jako reklamka, že si data jako nakupujeme, jo? Nebo že prostě víme, že když potřebujeme zacílit kampaň, tak si předdefinujeme vlastnosti toho uživatele a skrze rozhraní Facebooku si nakoupíme. Kolik to stojí třeba? Takový, nevím, balíček, nevím, 10 000 lidí, kteří se zajímají o domácí, nevím, rostliny. To se těžce takhle jako říká, protože většinou to funguje tak, že ty, jak kdyby ten nákup dat se připočítává k nákupní ceně toho reklamního prostoru. Jo? To znamená, že reklamní prostor v digitálu se počítá na zobrazení, na 1000 zobrazení, takzvané CPT, cost per thousand, nebo CPM, a vlastně k tomu se připočte podle plochy, tam cena může být od haléřů po třeba 1000, když to jsou opravdu jako nějaká hodně cílená reklama na nějakém cíleném serveru třeba, nebo drahém serveru, a k tomu se připočte to cílení, že chceš si koupit opravdu jako nějakou jako cílovku, to znamená, že zpřesňuješ vlastně ty uživatele, a může to být prostě v řádech jednotek korun, mohou to být třeba desítky, do stovky korun, záleží. Opravdu, to nejde říci, záleží, jak ta data, jako moc jako úzkou skupinu třeba uživatelů. Takže 1000 zobrazení pro úzkou skupinu lidí, 10 000? Může být, ne, když máš třeba 1000 zobrazení, tak může k tomu, třeba když je cena prostoru, a nevím, třeba 50 korun, tak třeba k tomu může být jako příplatek za to cílení, třeba může být 20 korun navíc. Tak to je levný docela.
Ale ty si musíš počítat, kolik jako samozřejmě jako to těch zobrazení musíš udělat, aby si zasáhla třeba, to se prodává na jako statisíce, až jako když si kupuješ třeba mediální prostor třeba na Seznamu a potřebuješ si tam jako zacílit uživatele, tak třeba ten týden tě tam bude stát třeba, já nevím, abys tam byla ze 100% na tom jednom místě, tak třeba 300 tisíc, milion korun a k tomu ještě si připočteš třeba 20%, tak už tak málo úplně není. Uh-huh. A když, kolik stojí klik? Když, nevím, se to zobrazí teda, nevím, 100 tisíc krát, ale klikne se na to jenom třeba 10krát. Zase, když nakupujeme na klik, tak ty ceny jsou od jednotek korun po desítky. Je to hodně individuální, záleží to od typu kampaně, segment, médium, jaké využíváš. Některé média třeba, když jdeš mimo Facebook, Google, tak některá třeba média ti to za klik nechtějí prodávat, jo, protože samozřejmě ty si můžeš postavit pak kampaň, která není úplně jako klikatelná, friendly tady proto záměrně, abys nemusela za to platit, ale vystřílíš tomu majiteli webového prostoru obrovský objem třeba reklamního prostoru a projdou ti tam třeba 4 kliky, uděláš si super brandovou kampaň, ale proklikne se ti 10 lidí za 10 korun klik, on dostane z toho 100, tak není úplně nadšený. Jo. Takže je tam spoustu faktorů, které pak jako spíš biznesových a finančních, které pak jako se řeší třeba i s tím médiem, na jakou formu vůbec toho prodeje ono přistoupí. Ty jsi končil VŠE cca před 15 lety? 2008, takže 11. Kdyby si končil školu teď, v roce 2020, jakým směrem by si jakoby šel? Jaká by tě lákala jako oblast? Já myslím, že by to byl úplně ten průběh byl hodně podobný. Já asi bych studoval to stejné, co bych studoval. Já jsem studoval finance, podnikání, právo. Jako byl takový specifický obor i na VŠE, nebyl úplně ekonomický, proto jsem to pak jako doplňoval vedlejší specializaci víc zaměřenou jako na finance, účetnictví. A já nevím, proč jsem prostě, po tom, co jsem se rozhodl na výšku, tak jsem vždycky chtěl jako poznat svět jako fúzí, akvizí, jak se prodávají firmy, je to trošku jako zvláštní, ale prostě mě to jako zajímalo. A zjistil jsem, že vlastně bych se jako v tom mohl nejvíce naučit, jak jako fungují podnikové finance, jak vést firmu. A asi bych měl jako ten průběh úplně stejný, že bych asi si vyzkoušel nejdříve korporaci, protože i když jsem tam byl jenom relativně krátce 3 roky po škole, tak mi to jako hodně dalo, co se týče nějakého jako time managementu, vůbec jako se práce se svým vlastním rozvojem, jak si organizovat čas, mít přehled. A vlastně, když jsem pak jako začal podnikat, tak mi to se strašně hodilo, že jsem nebyl takový jako úplně vyplesklej z toho, jako jak založit firmu, co to obnáší, jaké jsou formy podnikání, co všechno pro to udělat. Takže asi by to jako bylo podobné, že bych si prošel asi něčím jako nějakým konzultačním biznesem, finance, nějaké jako transakční poradenství, prodeje firem. Mimochodem, když jsi nastupoval teda jako absolvent do toho korporátu, jakou jsi měl výplatu? 31 tisíc. Čistýho? Hrubého. A to se během těch 3 let nějak jako navyšovalo? Lehce. A to jsem jako v té době, jako v porovnání s kamarády, tak to jsem měl jako ještě relativně hodně. Jsem nastoupil do Ernst & Young, dneska EY. A šlo to tak jako meziročně asi o 5-7 tisíc nahoru. Na tu dobu jako jsem byl spokojený, relativně dost peněz. Ty jsi bydlel na koleji. Kolik budoucích milionářů tam s tvou bydlelo? Bydlel tam třeba Kuba Haverland, no. Což je, myslím si, že Kuba určitě se k ním řadit může. To bylo asi jako takové to nejzvučnější jméno, které jsem tam jako, s kterým jsem se potkával, dodnes se potkáváme. A je pro mě jako i velkou inspirací jako Kube. A jaký byl život na koleji? Klasicky divoký, ale naučil mě se o sebe postarat. Trošku jako, když už mám tu volnost, tak zároveň nějakou zodpovědnost. Já jsem začal relativně brzo pracovat. Naši byli takový jako přísní v tomhle, takže už od toho prvního, druhého ročníku prostě mi stáhli, přestože na začátku nějaké kapesné jsem dostával na, já nevím, na jako kolejné, na život na kolejích, na dopravu, život v Praze. Tak mi to Opavy dojezdy byly těžký a dlouhý. Si pamatuju, že
třeba jako vždycky konec měsíce už byl takový, že už mi nezbývaly peníze, tak jsem si třeba, když jsem se vracel z Opavy jako zpátky na koleje do Prahy, tak jsem jako měl už fakt jako málo peněz, tak jsem si kupoval podle toho lístek, jako podle toho, kam mi ty peníze dostačily. Tak třeba jsem končil jenom v Kolíně, ale pak jsem se modlil, že jako ještě to ten Kolín Praha, to už mě můžou vyhodit jenom v Praze, to je v pohodě. Jo? Pak jsem jako největší extrém byl, když jsem končil někde v Olomouci, a to jsem byl spocený jako hodně dlouho, protože tu máš Třebovou, že jo, Pardubice, Kolín, to byly ještě ty couráky, jo? Takže to bylo kruté. Takže jsem musel začít pracovat, no. Takže jsem jako začal, že jo, makro a pak nějaké už takové jako lepší práce, nějaké asistenty, nějaké... Jako makro, tam v makru jsem doplňoval jsem tam vložky, zrovna do drogerii. Vložky. No. Honzo, ještě mi řekni, když třeba vyplňuji nějakou kalkulačku na Seznamu nebo na nějakým jako webu, který se věnuje financím a zadávám tam svoje údaje, můžu si být jistá tím, že už s těma údajemi někdo pracuje? Myslíš teďka třeba, když tam dáváš, já nevím, svůj měsíční příjem? Tam myslím si, že záleží, jestli ten server ti dává informaci o tom, jak se s těma údajema jako nakládá, jestli ty svolíš k tomu, že ty údaje mohou být využity, já nevím, pro třetí strany a podobně. My jsme schopni z těch kalkulaček, jako jednak máme kolikrát banery postavené jako kalkulačku, aby jsme věděli, jakou úroveň třeba hypotéky ten žadatel žádá, jo, třeba, nebo jaký má třeba příjem, aby jsme byli schopni případně mu nabídnout v další kampani odpovídající třeba jako bankovní instituci nebo vůbec jako relevantní sdělení, jestli vůbec na to může jako dosáhnout nebo ne. Ale nemyslím, že to je zase tak jako citlivý údaj, vzhledem k tomu, že si nedokážeš to přiřadit ke konkrétnímu jménu, protože my si to nespojíme s tím, že to je nějaká Lily, která bere prostě 50 čistýho. Kdyby. Jo, my víme, že to je nějaký znak nebo soubor znaků. Já jsem jenom nějaký číslo asi v systému. Číslo přesně je tak a my nevíme, kdo to přesně je, takže z tohle pohledu to je vlastně jako v pohodě. Okay. Takže data je taková prostě současná měna. Říká se to. Samozřejmě neplatí to vždycky, můžeš mít spoustu dat, ale musí se v nich umět jako zorientovat, umět segmentovat a správně v nich jako hledat. Ale... Já jsem právě četla nějaký názor, že sice ty data všichni mají, ale málo kdo s nima umí pracovat, analyzovat. Je to tak. Tady byly různé kauzy typu hodinky, jmenovala se Fitbit, který sbírali data. Mluví se o tom, že vlastně poskytovatele mobilních telefonů nebo značky vlastně hromadně sbírají data, všechno, co v podstatě v telefonu máme. Může se stát jakoby situace, jako chápu, proč se to dělá, jak právě kvůli těm personalizovaným jako reklamě, aby se mi ukázalo jen to, o co se já zajímám, ale může se stát situace typu atomová bomba, že se to vlastně ty data se použijou k nějakým neetickým účelům nebo že to někdo prostě začne zneužívat? Tak spíš jsou ty kauzy postavené na tom, že se někde nějaká databáze vybrakuje a může se zneužít třeba jako přesně pro obchodní účely, jo, ale to není úplně s tím jako spojený, ale co klienti třeba spíš řeší je, kde se jim vůbec jako ty kampaně pak jako zobrazujou, jo, takzvaná jako otázka brand safety, že se jim zobrazujou třeba kampaně na, já nevím, nějakých jako serverech, kde jsou to nějaké konspirační servery, nebo to je nevhodný materiál třeba. Tak tam mám pocit, že klienti jako víc tady tohle jako řešejí. My už vlastně kupujeme data, nebo máme data, která jako jsou správně sezbíraná, jo, tím uživatel, tím klientem třeba, jo, nebo tou společností, od které ty data jako kupujeme, že v souladu s nařízením GDPR, takže máme nějakou jistotu, že ta data prostě nejsou z nějakých jako podvodných aktivit nebo někde stažená. Takže tam se úplně tak jako nebojíme o to, že bychom si jako do baráku dotáhli data, která nás třeba jako firmu mohou nějakým způsobem jako ohrozit nebo ohrozit naše klienty. Mnohem horší asi si v situaci, kdy ta data sbíráš a někdo ti prostě nabourá, nevím si, že velký e-shop a nabourají ti prostě databázy dat, stáhnou si data o svých klientech, kde mohou být, já nevím, čísla karet, mohou to být jako hodně citlivé údaje, tak tam pak věřím, že musíš velmi rychle
rychle reagovat, nahlásit to, že jo, na úřadu, aby se jako vyvarovala nějakých velkých pokut, jo, aby se to začalo okamžitě řešit. A tam si myslím, že jsou ty velcí hráči k tomu jako velmi obezřetní a velmi dbají na to, aby jako kdykoliv se cokoliv stane, tak aby si to pohlídali i PR-ově, aby velmi rychle reagovali, aby zamezili dalšímu zneužívání. A obecně data pro reklamku, jako je ta tvoje, jako je ta vaše, jakoby téma číslo jedna? Dneska ano. Díky tomu, že jsme schopni data sbírat o uživatelích, umožňují to primárně technologie, které je spoustu na tom trhu. Když jsme vstoupovali na trh ve 2010, tak ty technologie byly v počátcích, takže úplně o takovém jako personalizovaném jako marketingu se hovořit nedalo. Postupem časem se to strašně jako rychle, jak je to naše odvětví dynamické, tak se to velmi rychle vyvíjelo. Takže pro nás jako dneska jako stavíme kampaně, které jsou opravdu jako postavené na datech. Ještě mě napadá taková perlička. Hodně každý druhý asi obyvatel ČR navštěvuje nějaký pornoweby. Řešíte s klientem, jestli se jeho nevím, bannery můžou ukazovat na jako podobných stránkách? Měli jsme klienty, kterým to nevadilo třeba. Jo, protože cílovka je ne, jako pořád stejná. Prodáme vibrátory, tak třeba, jo, může to být alkohol, ale záleží vždycky fakt, jako, jakou má policy daný brand, jestli to je vlastně něco, co jde proti úplně, jako, já nevím, nařízení nějaký, jako interním, kde se může ta reklama zobrazovat. Víme, když jsme testovali nějaké kampaně, to hezky fungovalo, no. Co knihy? Dneska mnoho mladých lidí čte takzvanou motivační literaturu. To... Já se přiznám, dřív jsem hodně četl. Teď jenom, když mě máma mě zásobuje knihama, to je strašný knihomol, že vždycky na Vánoce dostanu 3-4 knihy a snažím se v průběhu roku si najít čas. A co čteš? Odbornou nějakou literaturu? Ne, business? Fantasy. Uchylnou, jako mám rád severské autory, kdy mi přijdou, jako samozřejmě Nesbo je taková klasika, ale pak mám rád, já nevím, myslím, že to byla Vraní dívka, taková trilogie, taková hodně taky jako... Takové bestsellery, ale jako takové detektivky, thrillery, jo, všichni sami mrtví a hodně ponurý a nejradši mám teda jako... Ty přesně tak, nejradši mám severskou, ty jsou takový šálí z toho, jak tam asi jak mají půl roku světlo, tak... Jo, a jakou hudbu posloucháš? Já jsem začínal na jako Guns N' Roses, pak nu metal a to mi tak jako zůstalo, ale záleží vždycky, co dělám, jo. Třeba když jdu běhat, tak mám radši takovou nějakou jako rytmickou, tak to klidně jako pro DJ. Nějaké třeba jako víc jako takový jako třeba i trance a do auta si pouštím prostě nějaký nu metal, Marilyn Manson, Korn, ještě s takovou starou školu Limp Bizkit, jo, takovou. A teďka třeba Kapitána Dema, jo, na to tancuje moje malá Magda, ta se to oblíbila, takže celou Silvestra jsme tancovali na Zlatíčka a tady tyhle songy. Takže ty jsi nikdy nečet nějakou jako motivační literaturu, jak podnikat, jak být úspěšný? Já jsem nikdy u toho nevydržel, jako, zkoušel jsem, ale nikdy jsem neměl na to tolik, jako, třeba i času, myslím, že i ten čas, já prostě když přijdu domů, tak já už fakt nemám čas a chuť zase do něčeho koukat. Budu radši, když jsme neměli děti, nebo jsem byl sám, tak radši se jdu jako vyblbnout jako na sport a to čtení, tak už jako nechci jako aspoň trošku se odpoutat od té práce. Jo, spíš jako... Takže jde být milionářem i bez motivační literatury. Já doufám, že jo. Jako upřímně jsem toho moc jako motivačního nepřečet teda. Vzpomeneš si úplně na svoje první peníze vydělané? To bylo tak jako v 15 možná. V Opavě jsem prodával zmrzlinu. To mi moc teda nevydělávalo, protože to bylo v létě, to bylo nějaký něco kolem 15 asi. A dostal jsem nějaký asi 25 korun za hodinu pro nějakého místního cukráře. Jsem tam točil, míchal zmrzlinu, dělali jsme točenou. Ale co by jako bylo na té brigádě super, že tam vlastně jako chybělo v tom parném létě, že jo, lidi chodili, chtěli něco prostě napítí a tam byla furt zmrzlina, tak přes cestu, to bylo, myslím, že u obě a přes cestu byl Kaufland, tak já vždycky ráno na kole doba toho nakoupil prostě kolu, Pepsi a tady tyhle jako postmixy, udělal jsem si z přeloženého tácku jako za 15 korun deci cedulku a pod pultem jsem vždycky se díval, jestli náhodou šéf nejede, jsem rozlíval tam jako Coca-Coli, Pepsiny a tohle a to je pravda, že tohle jako díky tomu jsem si něco vydělal. A to byla taková jako první brigáda. Jo, a pak jsi říkal ještě, že jsi stavil nějaký barák v Praze. Jo, to bylo rok později, to mělo být jako velmi lukrativně placené. Nakonec to dopadlo, takže po měsíci jsem se vrátil, měl jsem asi v kapse nějakých 600 korun.
protože jsem dostával jenom diety. Slíbil mi ten majitel té stavební firmy, že mi to pak doplatí, ale místo, aby mi to doplatil, tak dostal jsem dokonce nějakou obsílku, že jsem odcizil ze staveniště nějaký transformátor. V té době jsem měl, jak vypadá transformátor, ale prý jako je mnohem dražší než tu mzdu, co mi dlužil, takže naši pak museli ještě vypléznout spoustu peněz jako za právníky, aby jako to nějak urovnali. Takže... Přišlo ti to nefér? Přišlo mi to nefér, no, ale první, co jsem, když jsem přijel, tady to je ten příběh, jak se k tomu váže, tak jsem přijel do Ostravy s těma 500 korunama, čekal jsem na vlak do Opavy a hned vedle ostravského nádraží, tak tam je metal shop s CDčkama, tak první, co jsem vzal těch 500 korun, sedl jsem se za 499 koupit CDčko a přijel jsem domů asi s korunou, jo, naši ti byli, ti už jako říkají, nikdy tě nikam nepustíme, jo, ale jako byla to zkušenost, jako bylo to fajn, člověka to naučí jako vážit si peněz a zároveň ví, že nic jako není úplně zdarma, no. My jsme zmínili GDPR, neboli obecné nařízení o ochraně osobních údajů. To nařízení vstoupilo v platnost před rokem a půl, ale pokud jsem dobře pochopila, tak se nic jakoby nezměnilo, ne? Na poli reklamy. Já myslím, že mám pocit, že zrovna Česká republika má vlastně tu ochranu, oblast ochrany osobních údajů relativně dobře, jako už dlouhodobě zpracovanou. Myslím, že to spíš jako doplnilo a rozšířilo o něco, ale není to nic zásadního a myslím, že už jako my třeba v rámci té reklamní branže už jednak jsme se na to samozřejmě připravovali a jednak pracujeme třeba kolikrát s tak velkými klienty, kteří data využívají pro své kampaně, že ty ochranné mechanismy už mají dávno zavedeny. Jo, takže nemám pocit, že by to zatím jako mělo nějak velký dopad na náš jako biznis. Samozřejmě přišly jako v platnost obrovské sankce s tím spojené v řádech jako až milionů eur, které prostě mohou být pro i firmy našeho typu prostě devastující. Uh-huh. A ty jsi obecně rád, že něco takového je, nebo je to překážka? Já myslím, že nějaký jako takový etický kodex toho, jak vůbec pracovat s daty, což mi přijde prostě v dnešní době, kdy systémy využívají data pro reklamní cílení, mohou si je předávat, tak si myslím, že to je správně, že něco takového existuje. A podle mě to i trošku jako dává nějaká pravidla a směr té naší branži, jak s tím vůbec nakládat, nedává to nějaké záminky pro nekalé praktiky, jak s těma datama, jako jak je využívat, jak si je sdílet, jak je zneužívat. Takže si myslím, že to je správně. Já jsem četla rozhovor s ředitelem Sdružení pro internetový rozvoj, Jiřím Vítkem, který je zároveň ředitelem jedné mediální agentury. A on mluvil o tom, že by bylo potřeba zorganizovat něco jako datová platforma pro Českou republiku. Je to podle tebe dobrý nápad? Teď netuším, v jakém jako kontextu to myslel. Datové platformy obecně jako existují. Nějaká obecná velká prostě platforma datová jakoby českých uživatelů, která by asi zřejmě nějakým způsobem... Může to zjednodušit, data. Pročistit nějak jako vůbec celkové tady fungování, může tomu dát nějaké nové standardy asi. Možná bych asi musel vědět jako větší kontext toho, co tím vůbec jako Jirka jako zamýšlel. Jak to jako měl na zamýšlel. Ten dotyčný Jirka mluvil o tom, že by se měla zakázat textové, že by se mělo zakázat textové zpravodajství na webech České televize a Českého rozhlasu, protože tam se nedají umisťovat reklamní banery a že to vlastně krade 30% čtenářů webům, kde se ta reklama zobrazovat, kde se zobrazuje reklama u 106. A tohle je v pořádku, protože mě už to přišlo jakoby trošku absurdní, nebo jaký ty na to máš názor? Mě to docela překvapilo, že někdo jako ředitel mediální agentury se snaží o to zakázat prostě textové zpravodajství jako na webu České televize, jenom kvůli tomu, že tam nemůže zobrazovat banery. Nebo v tom je nějaký zakopaný pes? Já myslím, že to je biznis. No, já myslím, že nic. Hezky stále. No a je to v pohodě z tvýho pohledu jako businessmana? Nebo už je to já jako... Já myslím, že to asi trošku možná přes čáru. Prostě to takhle jako nastavené je a myslím, že těch příležitostí, co my jako mediální agentury můžeme jako využít vůbec, ten reklamní prostor, toho je prostě jako je spousty, takže... No já jsem úplně, když jsem to četla, pak jsem říkala, ježišmarie. No my jsme měli blázni tady v tom odvětví, jako to se tady vymýšlí. Ano právě, ale pak jsem si říkala, tak musím se na to podívat z jeho perspektivy.
a jemu to asi přijde nějakým způsobem jako logické. On určitě má nějaké jako důvody, argumenty. A asi bych to dokázala i pochopit, ale v tu chvíli mě to přišlo úplně jako zajímavý. Česko je 80 mediálních agentur cca. To je podle tebe hodně, málo, přiměřeně? Myslím, že to číslo jako je, že my tady, jak se jako ten ekosystém vypadá, tak je nás tady jako 4-5 větších agentur, primárně jako síťového typu, to znamená prostě pobočka nějakého jako většího celku. My jsme si vlastně prošli takovým tím jako opravdu jako garážovkou, prostě pak nějak jako už větší organizace, kolem 50-100 lidí, pak nás koupili a stali jsme se součástí něčeho většího, že dokážu se podívat jako na jako různé etapy toho vývoje. Každopádně myslím si, že kdyby se podívala na to jako do detailu, tak ty jmenovitě, tak jsou to spoustu agentur, které jsou jako toho většího 360-kového typu, pak jsou to hodně třeba specializované agentury, zaměřené vyloženě na určitou oblast digitálního marketingu nebo určitou oblast marketingu vůbec. Nebo na kreativní. Mohou to být i kreativní třeba ve finále agentury, takže jestli málo, hodně, pokud se jako uživí toho biznesu tady samozřejmě pořád si myslím spoustu, který tady na tom trhu je, takže do okamžiku, kdy se jim to vyplácí, aby tady vznikaly. Já osobně bych už měl velký jako strach zakládat agenturu znovu. Myslím, že přesně kvůli tomu, že jednak pro dostat se mezi nás jako velké agentury, myslím, že je to hodně i o štěstí a o takové jako vůli, píly a odhodlání, protože jsme šli opravdu ode dna a snažili jsme se jako vklínit mezi jako v podstatě hodně bariérní trh. Povedlo se nám to, ale těch příběhů tady strašně málo. Jo, víc zůstáváš pak na úrovni těch speciálek, což není špatně, ale máš zase jako omezenou velikost trhu, portfolio klientů, seš trošku víc ohrozitelná, co se týče jako třeba diverzifikace aktivit, že jo, a služeb zaměřená na jeden segment, když jde ten segment do kytek, jdeš do kytek ty. Mm-hmm. I proto my jsme se snažili to jako ten půl těch služeb rozšiřovat. Mě by zajímalo, jaký byl nejnižší a nejvyšší rozpočet, se kterým jste pracovali? Protože vy máte teď velké klienty typu Philips, IKEA, předtím jste asi tak velký klienty neměli. Váš tak první klient byla Saska? A ne, první klient, to vůbec nevím, jak se nám to povedlo, ale to bylo asi tím, jako, že jsme byli úplně jiní v tom výběrovém řízení, když jsme tam v roce 2010 jsme AliExpress spustili a asi za měsíc jsme vyhráli prvního klienta, s kterým teda jsme dodnes. Taková srdcovka, to je klient Hero, Korny tyčinky, Sunar, Marmeláry, Švartau, tak to jsme vyhráli a na naše poměry, když jsme to jako dávali dohromady ty digitální kampaně ve dvou lidech, tak to byl rozpočet něco kolem 5-7 milionů ročně, což nebylo vůbec málo. Ale samozřejmě pak jsme brali jako a spolupracovali s klienty, kteří měli třeba na měsíc, já nevím, 10-15 tisíc. Aby jsme si třeba i udělali jméno, aby jsme si něco odzkoušeli, aby jsme trošku jako se etablovali na tom trhu. Dneska třeba i vzhledem k tomu, jaká je i finanční situace firmy, to se týče jako třeba nákladů provozních, pak jako nějakých overhead z režijí, které musíme platit, tak samozřejmě tady tihle menší klienti pro nás nejsou úplně jako zvládnutelní, co týče rentability, takže třeba jako spolupráce s nějakýma menšíma, třeba speciálkama, kterým jako které třeba doporučíme, když víme, že třeba klient se obrátí na nás, rozpočet je pro nás hodně malý na to, aby jsme zaplatili náš tým. To je kolik hodně malý rozpočet? Může to třeba měsíčně. To nemusí ani rozpočet, ale otázka je, co nám jako přisknou jako odměnu agentuře. Jo? My třeba, když máme odměnu kolem třeba 15-20 tisíc, tak nám to jako ten vlastně tým, který na tom pracuje, tak nám to vůbec nezaplatí. To znamená, my třeba dneska, není to úplně jako psané pravidlo, záleží, jako díváme se na toho klienta jako strategicky, jako může být to dneska jako malá značka, ale potenciál je obrovský, nebo je to prostě třeba možnost získat více trhu, když ukážeme, že nám to jako jde, že jsme dobří v tom, co děláme. Takže vždycky jako jakákoliv příležitost jako přijde, tak to není tak, že bychom ji zahodili a řekli, to je malé, to nás nezajímá. Podíváme se na to trošku jako z biznesové perspektivy, ale pokud tam nevidíme ten potenciál, tak prostě z nějakou dvořilostí odmítneme nebo doporučíme. No a jaký je minimum pro tým? My se snažíme to počítat na hodinovou sazbu, kterou musíme jak kdyby na člověka dosáhnout třeba v rámci AliExpressu, aby jsme pokryli mzdové náklady, provozní náklady a vygenerovali nějaký cílový zisk. Je to pěkný tady. No, přesně, něco stojí. Ještě do toho banány tady zaváží dvakrát týdně. A to je v řádech. A to kafe je zdarma.
to taky, že jo, kafe do toho, myslím, to pivo, jak to bylo zdarma, je to zdarma. A tak je to kolem 1600 až 1700 korun, což je taková cílová, což není na úplně den. Na hodinu. Jako 1600 průměr na hodinu pro tým. Pro jednotlivce, hodinová sazba jednotlivce. Ty bláho, 1600 na hodinu. Realita je taková, že to osciluje mezi, prostě, že seš někde třeba na klientech na nějakých 6-7 stovkách, víš, že už toho třeba víc nevytlačíš, ale prostě to, toho klienta děláš, protože je pro tebe zajímavý třeba objemem, jménem. Naučí se na něm spoustu třeba nových technologických věcí, protože ti umožňuje třeba investovat do nových, já nevím, nástrojů, které si ty třeba otestuješ a podobně. A ten budget, to je třeba na měsíc nebo za kampaň, vždycky je ten budget? Je to několik variant, je to buď měsíční budget, to jsou kampaně, které třeba jedou celoročně, každý měsíc, mohou lehce oscilovat, ale jsou třeba podobné budgety. A pak jsou to kampaně, které jsou třeba vázané na nějakou sezónost, roční období. Jo, třeba jde se kolem Velikonoc, Back to School kampaň, třeba v září, vánoční kampaň. Takže a to je pak zase jako rozpočet na tu kampaň. No a jaký byl teda ten nejvyšší úplně rozpočet? 20 milionů, 30, 100? Jenom, abych tak měla otázka, jestli jako to je na kampaň, nebo to třeba klienta. Jo? Jako pro jako největší klienta, kterého v současnosti máme, třeba v AdExpressu, tak to je v onlineu třeba Outučko a to je roční rozpočet třeba 80 milionů korun, Saska a podobně. Takže pak, a samozřejmě to se pak rozpadá do dílčích kampaní v průběhu roku na různé produkty. Takže to už jsou pak jako dílčí kampaně. Ty jsi mimo jiné investoval do studia pro vývoj virtuální reality. Vidíš vlastně v tom oboru nějakou budoucnost? Určitě. A vlastně ten náš průběh byl takový, že jsme nejprve se snažili postavit studio, které vyvíjí hry vyloženě. Jo? Takové ty, které si zahraješ prostě doma, koupíš si headset, máš počítač a prostě si zahraješ nějakou, já nevím, střílečku, něco na malém prostoru, třeba 2x2 metry. Ten trh je fajn, že je vlastně relativně teďka v počátcích. Jako tehdy byly mobilní telefony, tak i ten hardware prostě není úplně tak třeba dokonalej, není tolik obsahu. Takže jako my jsme celkem jako vychytali ten začátek toho, kdy se ten segment vůbec jako začíná rozvíjet, vstupují do něj noví hráči, noví uživatelé. Ale zjistili jsme, že zrovna ty hry není to, co nám jako zajistí ten úspěch, co týče jako masy, jo? Protože s prvním titulem, kterým jsme přišli na trh, jmenoval se Blue Effect, byla to nějaká intergalaktická jako střílečka, tak si koupilo třeba, já nevím, 10 000 uživatelů, což jako řekneš si, to je málo, ale když si vezmeš, kolik v té době zařízení, třeba HTCčka v té době, bylo prodáno celosvětově, tak bylo třeba na 100 000 až 200 000 kusů. Takže jako zásah byl relativně slušný. A dodnes jako ta penetrace těch jako domácích uživatelů není úplně velká, jo? Protože je to drahé, je to, potřebuješ výkonný počítač. Jasně. Takže vlastně jsme si řekli, že chceme jako spíš přinášet obsah jako široké mase, aby to měl jako zábavu. Jo? Je to nový segment, vlastně v podstatě i zábavy, který tady vzniká. My se pohybujeme v segmentu, kterému se říká Free Room Premium VR Experience, kde se můžeš vlastně svévolně s brýlema, s počítačem na zádech pohybovat v prostoru a to premium je vlastně postaveno na tom, že můžeš dělat určité interakce, sahat na předměty, řešit určité, já nevím, hádanky, puzzly, že se s tebou třepe, já nevím, podlaha jako vibrační, že máš pocit, že když seš na, třeba tady máme v Praze Golema na Karlově mostě, tak fouká na tebe vítr, že zapuješ mnohem více smyslu, než jen jako ten vizuální, ale i hmatový, nějaké jako pocity, smysly, jako prostě chlad a podobně. Když jste plánovali tu hru, tak jste cestovali po světě a zjišťovali jste, jak co, kde je, jak to funguje. Narazil jsi na něco zajímavého? Spíš nám přišlo, že jo, nás jako konkurentů je relativně pořád málo, kteří mají za sebou třeba 2-3 herní tituly, nebo když to nazveme jako hrou. Takového rozsahu. Takže jako není úplně momentálně jako těžké si tu konkurenci mapovat. Kluci vlastně takhle pravidelně od nás ten tým lítá po světě a spíš si testuje nějaké nové třeba hry experience, které se třeba momentálně launchujou a zjišťují, jak je třeba, jak jsou daleko v grafice, jak jsou daleko tady v těchto interaktivních prvcích a snažíme se jako nějak benchmarkovat i to, co třeba připravujeme, teďka připravujeme dinosaury a víme, že třeba jsme velmi daleko s grafikou, třeba i s tím storytellingem, že máme super příběh, který ty lidi a uživatelé baví, vtáhne do děje, řešení jako nějakých třeba puzzlů.
ale třeba chyběly nám tam takové nějaké jako, řekněme, jako pohybové featurey, typu jako být na nějakém hovermobilu nebo lítat helikoptérou, takže jsme do toho doplňujeme teďka do toho takové prvky, aby ten člověk měl pocit, že se i třeba někde pohybuje, někde jako vzlétne, někde jako cestuje a podobně. Ono se říká, že Česko je kolébka virtuální reality, to jakoby průmyslového odvětví. Je to tak, nebo? Já myslím, že to asi říká na základě jako úspěšného příběhu kluků z Beat Sabers, co je jako success story, velmi krátká, rychlá, jako super. Máme tady vlastně jeden zajímavý projekt, hardwareový VR Engineers, kluci, kteří vyloženě vyvíjí ten hardware, to znamená brýle pro virtuální realitu. Ale nemyslím si, že by se tak jako bralo, že jako když se podíváš za hranice, tak jako vzniká spoustu zajímavých projektů. Naše konkurence, která byla o něco dříve na tom trhu, velkou její výhodu třeba je, že mají dostatek kapitálu získat třeba práva, já nevím, ke Star Wars, a tady těmhle velkým příběhům, které tomu zase dodají úplně jinou dimenzi. My jsme to udělali, jako testovali jsme to na licenci na Golema, jako takový hezký český příběh, Praha, hodně turistů tady, trošku jim přiblížit tu historii vůbec rudolfinské Prahy. Už se ta investice vrátila do té hry? Ta investice vyloženě do té hry se vrátila během asi roku a čtvrt. Můžu říct, že jsme jako jak kdyby cash flow pozitiv a ziskově jsme schopni, vlastně ta lokace tady v Praze má nějakou třeba 30-40% maržovost, což je jako super, protože my jsme schopni z těch peněz, které utržíme, hned je reinvestovat do toho kontentu, který vytváříme, což není úplně levná záležitost, je to třeba 20 lidí, kteří ustavičně vyvíjí a vymýšlejí nové příběhy, kreslí je, programují je, takže jako jsme momentálně soběstační, ale proto, aby jsme udělali třeba rychlejší expanzi, tak hledáme nové peníze od větších fondů a investory. Mě by zajímalo, jaký je vlastně český klient. Šetří každou korunu, nebo už prostě to, na to kouká to jako víc progresivně? Dá se to nějak říct obecně? Zase asi klient od klienta. My jsme, jako když jsme zakládali AdExpress, tak jsme šli hodně po klientech, kteří jako viděli v digitálním marketingu perspektivu a kteří chápou, že jim pomáhá digitální marketing doručovat třeba obchodní cíle, strategické cíle. Takže i trošku jinak jako přistupují k tomu z pohledu peněz, protože přece jen offlineová média jsou víc o nákupních podmínkách, za kolik jsi schopna koupit třeba televizi, billboard, ale náš segment digitálního marketingu je víc o znalostech, o tom, jaké máš lidi v týmu, jaké technologie používáš, jak rozumíš těm technologiím, jaké nástroje máš. Takže tam už jako my jsme si vybírali, vždycky si vybíráme fakt klienty, kteří prostě ví, že platí za, ne za reklamní prostor, ale platí za tu znalost, co my tady máme. Jo? Takže fakt máme, dá se říct, jako 90% klientů, které máme v portfoliu, tak jsou klienti, kteří jako znají hodnotu té naší práce a jsou za tu práci ochotní zaplatit i třeba jako vyšší hodinovku než zbytek trhu. Takže nemusíte dělat žádnou edukaci typu, co to je programatická reklama. Nemusíme třeba edukovat, ale samozřejmě už to s tím, jako jak se edukoval trh, jak se posouval, tak už to v sobě mají. Ví, jaké to má třeba úskalí, ví, jaké to má benefity. A jsou to klienti, kteří třeba pro ně i ten digitál je jeden z klíčových kanálů mediálních. Už to není třeba, já nevím, že print, není to offline obecně, ale pro ně je to jako důležitý kanál. Anonce. Přesně, jo, avíza a takhle. Ale ví, že prostě jako je to něco, co jim přináší ten efekt. Jak myslí klienti? Myslí dlouhodobě, chtějí budovat nějaké dobré povědomí o značce, vy tomu říkáte awareness, mám pocit. A nebo spíš mají krátkodobé cíle, nevím, prodat, nevím, v lednu co nejvíc výrobků. Tam záleží opravdu, s kým jednáš na straně klienta. Samozřejmě oddělení salesu se na to kouká z krátkodobou pohledu a když marketer něco plánuje, tak oddělení salesu chce co nejrychlejší výsledky, má na to navázané různé odměny a podobně. Mám pocit, že stále více marketérů přemýšlí dlouhodobějc, ale je to samozřejmě s tím, v jaké hierarchii třeba v té společnosti jsou. Když třeba jednáme vyloženě s majiteli firem, nebo jsou to lidi, kteří jsou hodně blízko třeba vedení a podobně, lidé z procurementu, tak ti mají tu jako vizi mnohem jako dlouhodobější, nepřemýšlí krátkodobě, jestli to něco, stojí něco víc nebo míň, ale přemýšlí, co jim to přinese v dlouhodobém horizontu. A jak je to procentuálně?
My jako se snažíme mít, snažíme se hledat klienty, u kterých jako vidíme, že přemýšlí jako dlouhodobě, jo? Protože to pro nás je jako mnohem, když my se dostaneme vůbec do toho, aby jsme pochopili klienta, jeho segment, jeho biznis, tak to třeba bývá jako třeba 3 měsíce, než si otestujeme nějaké kampaně, jak fungují jednotlivé kanály, takže my sami přemýšlíme dlouhodobě, tak i takový typ klientů hledáme. Ti, kteří jsou takový jako krátkodobě cíl rychle splnit, jdu dál, tak nejsou třeba kolikrát úplně pro nás. Ale zase záleží. Jsou kampaně, které jdou dlouhodobě. A vy si můžete vybírat. Máme štěstí, že ano. Že si můžeme vybrat jako typologii klienta, který nám sedí a kterému zase i my jako agentura sedíme, protože se snažíme jako klienta kolikrát jako konfrontovat. Nejsme takový ti, kteří jako klient to chce, tak to uděláme, protože budeme za dobře, ale jdeme spíš jako k tomu, nebo se snažíme dospět nějaké společnému konsenzu třeba kolikrát, aby jsme mu ukázali i druhou stranu, třeba mince je o něčem přesvědčený, tak my ne třeba, tak než aby jsme si udělali třeba špatné jméno díky tomu, že následujeme jeho pokyny, ale výsledky jsou špatné, tak radši jdeme buď od toho, nebo se ho snažíme přesvědčit, že úplně to, jak to má namyšlené, není správné. Říká se, že polovina úspěchu je prostě znát ten produkt, znát cílovku. A častokrát se prý stává, že samotný klient, který tu práci zadává reklamce, jakoby neví, co chce, jakou myšlenku chce nějak jako zprostředkovat, kdo je jeho cílovka, co nabízí. Stává se vám to často? Nebo už si to moc nevím, jestli často, ale stává se to. Kdy klient, nejvíce to viditelné, když přijde zadání od klienta a není to třeba podpořeno nějakým jako výzkumem nebo nějakými daty a vidí, že ten klient opravdu má úplně jiná očekávání, než mu může ta kampaň přinést, nebo přesně má pocit, že jeho cílovka je, já nevím, věková struktura XY. Samozřejmě máme nějaké nástroje jako výzkumné tady interně, kdy jsme schopni podpořit třeba nějakou, jako, nějaký protinázor, nebo říct, hele, to není úplně správně, tak jak to máš namyšlené, nebo co očekáváš. A co na to klient? Ten má vždycky pravdu přece. Jako já mám pocit, že je to lepší, že už to není tak, jako já jsem klient, já zadávám a spíš naopak jako setkáme se s tím, že klient jako hledá tu proaktivitu na straně agentu, jako parťáka, ne jako dodavatele. Někoho, kdo ti řekne, kdo tě přesně jako challengeuje, kdo ti jako řekne, hele, tohle děláš špatně, tohle bys měl dělat jinak. Čeká, že mu dáš nějakou jako nějaký názor na o tom, jak třeba uvažuje, když spouští novou službu, nový produkt. Naopak jako mi přijde, že klienti jako nás jako agentury hodně posouvají v tom, jaké třeba služby se snažíme v baráku najednou jako stavět, jaké lidi hledat. Jo? Myslím, že jako začíná ten vztah jako být hodně partnerský, než jenom jako já jsem odběratel, ty jsi dodavatel a podle toho se budem chovat. Jak kreativci poznávají produkt? Jak poznávají cílovku? Chodí do terénu třeba? Protože předpokládám, že každý tady bydlí ve své reklamní bublině, pije letečko se svým díkem. A když má udělat, nevím, reklamu na pivo 3. kategorie, tak musí nějakým způsobem ten produkt poznat tu cílovku. To by asi... Nebo stačí jenom čísla? Ne, samozřejmě jako musíme i produkt jako pochopit, poznat jeho benefity, na čem vůbec jako tu kampaň a produkt jako stavě, to sdělení, co je vlastně základní benefit pro toho uživatele, jakou mu to může dát zákaznickou zkušenost. Když jsme tady připravovali třeba, a není to jen o kreativě, ale i v mediálce, prostě když připravuješ strategii, tak potřebuješ si odzkoušet třeba zákaznickou zkušenost na pobočce třeba operátora, jo, jakým způsobem, nebo na nějaké jako hotline, jak s tebou jako vůbec jako ten customer service jako hovoří, jak to jako probíhá. Takže jako, aby jsme byli schopni navnímat toho... Takže tady kreativci celý den čekají na lince. Vlastně, pak chodí do vodáče, zařizují si simky, takové telefony. Jste 30. v pořadě. No. Ideálně. Asi to jako záleží od produktu. Jo? Máme tady pivo všude třeba od Krušovic. Vodafone, tady jsme zase byli na pobočkách, aby jsme zjišťovali, jak přistupuje Vodafone třeba ke svým zákazníkům a podobně. Ještě by mě zajímalo, jestli jsou český klienti takový jako odvážnější. Já jsem třeba viděla reklamu na Carlsberg pivo a tam, nevím, jestli jsi viděl tu kampaň, kde zaměstnanci té firmy četli hejty od reálných jako lidí na sociálních sítích, což byla vlastně antireklama jako by piva a oni takhle uváděli nový pivo na trh.
tím, že prostě udělali takovouhle antireklamu a v podstatě se omluvili za nějaký prostě ty faily předešlé. Mám pocit, že u nás by nic takového neprošlo, že prostě český klient by jakoby nepřistoupil, nebo se mýlím? Přemýšlím, jestli jsme někdy něco takového zažili, ale... Ne, že tam třeba, že tam třeba ten, nevím, skladník četl hejt Carlsberg chutná jak chcanky, nebo až takhle tvrdý to bylo. Já si myslím, že jako odvádím klientům nechybí. Jo? Samozřejmě kolikrát to jsou, některé kampaně se třeba přebírají ze zahraničí, takže se tam úplně nemůžeš jako navymýšlet spoustu nových jako věcí, no, potřebuješ to někde ještě schválit. V tom digitálním marketingu třeba do kontroverznosti zase úplně třeba nejdeme jako z povahy jako i toho biznesu, ale v té kreativě myslím, že zrovna jako my jsme, jak náš kreativní ředitel je člověk, který se to jako nebojí a když máme klienta, který má koule, tak se dá jako vymyslet spoustu věcí. Vím, že jsme připravovali něco pro Člověka v tísni. Byla to velká kampaň s těma billboardama, což bylo hodně na hraně, protože to bylo jako v jazycích, kterým jako lidé nerozuměli, arabština, kdo ví co všechno, báli se, co to tady, jako, kdo oblepil tady tímhle, co to znamená celou Prahu. A to jako mi přišlo jako hodně odvážné, řešilo se to jako v médiích, tam, kde se nám to povedlo protlačit třeba na někam jako do médií, do billboardů, tak jako byly z toho i pak jako nějaké průsery, zažívali lidi, kteří třeba to jako svolili, jo? Takže jako nebojí se kolikrát jako i do nějaké kontroverznosti a i náš tým je takový, jako mám pocit, že se snaží hledat jako hodně neotřelé způsoby a někdy a trošku nahrán. A můžeš jenom divákům přiblížit, co to bylo za kampaň? Vlastně mělo to jako, byla to kampaň, kterou nadace Člověk v tísni jak kdyby děkovala skrze tuhle nadaci. Lidé celosvětově děkovali z různých národností, tam, kde vůbec jako ta nadace pomohla, tak děkovala Čechům za jakékoliv jako finanční příspěvky. A děkovali jsme jako v jazycích, které byly národními jazyky těch jako obdarovaných, že to byly prostě, bylo to spoustu neznámých jako jazyků. Takže arabsky na billboardu bylo Češi děkujeme. A teďka nikdo nevěděl, co to, jestli to je nějaké jako sdělení, jako všichni tady umřeme zítra, jo, nebo... Takže a pak tomu nějaký jako hezký příběh, jako microsite, byly natočené videa vlastně z různých jako částí světa, kde teda jako pak právě přesně už konkrétní lidé vlastně za tu humanitární pomoc třeba děkovali. Do čeho kromě vlastního biznesu ještě investuješ peníze? Já se tam kompenzuju takový ten, jako, jak jsem dlouho podnikal v onlineovém světě a neměl jsem nic matatelného, přece jen ty kampaně, když stavíš v onlineu nebo kreslíš něco, tak nevidíš takový ten finální jako impact na toho uživatele. A to mi vždycky chybělo vidět, jestli ho to rozčiluje, natkne ho to, nebo co z toho vůbec ten uživatel má. Takže více teďka zaměřuju na takový jako víc klasický offlineový biznis, vybírám si třeba jako víc jako produktové věci, proto mám skicentrum, proto třeba s kamarádem jsme otevřeli Vnitrobloku Bistro, s dalším kamarádem jsme rozjeli nějakou značku, která vyrábíme dětské vybavení do tělocvičen a jako do domácích tělocvičen. Takže si hledám takové jako různé jako segmenty, které mi jsou třeba nějak jako blízké, přijdou mi zajímavé, přijde zajímavý produkt sám o sobě, přijde mi zajímavý segment třeba i jako do budoucna. A takže třeba to jsou takové jako, teďka víc jdu do toho offlineu, jo. Třeba se mi strašně líbí, nakonec to nedopadlo, ale i český projekt Snacks, jo? To jsou kalhotky pro menstruující ženy, taky jsme byli dlouho v jednání, vlastně se zakladateli strašně šikovní lidé. Takže hledám takové jako projekty z různých oblastí, protože i pro mě chodí za tebou sami ty startupy, nebo... Jo, je to super, jo. Myslím, že tím, jak se nám povedlo vyexitovat vlastně tu původní firmu jako AdExpress, tu reklamní skupinu v roce 2016, tak od té doby chodí za námi prostě mladí lidé, ať už jako třeba na nějaké jenom jako mentoring, zeptat se, pomoct třeba s něčím, já nevím, postavit bizplán, jak třeba, nebo jak mají vůbec se třeba prezentovat svůj záměr nějakému jinému investorovi. A jsou projekty, které třeba mi přijdou zajímavé, abych se jich přímo účastnil třeba osobně. Co auta? Kolik máš aut? Momentálně 5. 5. To je asi jedna moje uchylka. 5 aut, tak jaký? Protože, dva Porsche, takové náběžné ježdění.
pak takový jako terénnější Mercedes G-čko, Range Rover Vogue a myslím si, že i auta jsou zajímavou investicí. Já udělal jsem loni první, nebo vlastně loni už první investici a to byla Corvette z roku 74, což mám spíš 72. Jako... 72. Takže máš to lépe. Ale jednou jsem se chtěl zbavit, ale nakonec to nedopadlo. Tak ne, jako pět je v pohodě. Jo, pět dní v týdnu, ještě mám dva dny, které můžu zaplnit. Přesně tak. Ty jsi úspěšný muž, je ti téměř 37 za chvilku, že? Taky to máš nastudovaný správně, ano, je to tak. A před 10 lety jsi založil digitální agenturu, kde jste nejdřív nabízeli nějaký reklamní prostor, inzerentům, pak jste se postupně přeformovali v takhle velkou reklamní agenturu, nakoupil si různé firmy. Povedlo se ti vlastně to, že tě koupila nadnárodní reklamka. Říkám to správně. A takových Čechů moc není, jste jenom dva, ty a Michal Niederle. A v čem jste jiný? Jak to, že se to povedlo zrovna vám? Já myslím, že to je taková jako ctižádost. Já jak znám Michala, prostě on je taky takový jako buldo, když si něco umane, tak jako toho dosáhne v dobrém slova smyslu. A myslím, že nám jako nechybí odhodlání. A myslím, že jako co máme s Michalem společného, je jako vidět některé věci jako v hlubších souvislostech, hledat synergie. Michal vlastně, my jsme navzájem byli jako, a pořád jsme jako asi jako největší konkurencí třeba v tom jako digitálním marketingu. Obě agentury si myslím, že práci, kterou odvádíme, děláme dobře, každá trošku s menšíma niancema, ale jako ten přístup práce s daty a všechno, co děláme, jaké technologie používáme, jaké lidi hledáme, tak je hodně podobný. A je pravda, že jako jediným jako nám se nám povedlo jako vklínit mezi ty velké, kdy už jsme opravdu začali ohrožovat jejich klienty nebo ohrožovat jako jejich klientskou databázi. A potřebovali si koupit klid. Dá se říct, že vy jste takový jako new school a ty reklamky, které vznikaly v 90. letech, tak jakože spíš old school obecně? Taky. A to tím, jako, jak se ten jako, celý segment reklamy rychle vyvíjel. Jak vlastně viděl jsem, protože my jsme se na začátku samozřejmě, protože že konkurence byla velká, bariérový trh, takže jsme jako chtěli spolupracovat s těmi velkými agenturami, protože my jsme na začátku nebyli jenom jako klasická reklamka, já jsem vlastně postavil jako takové tržiště, kde si mohla jako sama nakoupit reklamní prostor, vyjednat si podmínky, sestavit si mediaplán, sledovat statistiky, analytiku, mohla si to zaplatit, já nevím, kreditkou nebo jet na kredit, takže vlastně my jsme jako připravovali vlastně pro media produkt, kterým se třeba dostanou jako mnohem dál v tom digitálu, než jak v té době, v tom roce 2010 fungovali. To znamená, nakupovali tři klíčová média, prostě i Dnes, Seznam a Centrum a tím to haslo a my jim vlastně doručovali ten long tail, jako ten jako hodně afinitní servery s cílovkama, které třeba jako požadovali a podobně. My jsme se jim snažili dát řešení, plíny které... Plíny a server pro mamu. Přesně, třeba plíny, ano. Jo, krásná afinita. A jsme se jako chtěli jako přiblížit tady velkým jako hráčům a dát jim tenhle nástroj do ruky, aby mohli obohatit vůbec jako to plánování pro svoje klienty. A tam se to vůbec nesetkalo s pochopením a přesně se tam ukázal ten old school, že říkají, hele, nám stačí plánovat tady jako tyhle tři servery, Seznam, Centrum i Dnes a ten zbytek jako stejně to nebude fungovat, stejně tam nemáme tolik peněz, co bychom potřebovali. A... Ty jsi vlastně neměl žádnou investici jako z třetích stran? Byla tam nějaká minimální v řádech jako nižších 100 tisíců od jedné reklamní agentury, která vlastně mi to jako pomohla jako nakopnout. V podstatě to nestačilo ani na jako přípravu toho projektu jako takového, toho tržiště, protože přeci jen to byla jako onlineová jako webová aplikace, takže potřebovali jsme spoustu programátorů. Takže nějaký kapitál byl. Ale ve finále pak už to bylo jenom o tom, jako že jsme si hráli s cash flow, co zaplatit dřív, co později, osobní peníze. Ale ty jsi říkal, že jsi pracoval v tom korporátu a to jsem moc peněz neviděla. To jsem neměl skoro. Takže ty jsi měl nějaké jako našetřené? Málo, to bylo nižší 100 tisíce. Ještě jsem si do toho koupil. A kolik bylo potřeba ten kapitál? Tak aby jsme to rozjeli úplně v klidu, tak to je třeba jako, byl to jako, my jsme si na začátku udělali hezkou díru, nebo já jsem si udělal na začátku hezkou díru ve financích, jo. To vlastně postavit vůbec jako to tržiště stálo něco kolem milionu 200 korun.
Měl jsem na to nižší 100 tisíce a se v podstatě, až když jsme jako získali první klienty a začali jsme jako roztáčet takové to jako cashflow kolo, prostě vystavujeme faktury, platíme faktury, tak jsem najednou byl schopen jako aspoň zaplatit ty vývojáře, ale pořád to bylo o tom, že jsme generovali jako nějakou ztrátu, nebo to tak, že najednou jsme se dostali do zisku první rok, jako to bylo až nějaký jako třetí, čtvrtý rok možná. Ty 4 roky byly jako hodně, 3 roky byly hodně kruté, hodně na hraně, směnky různě a osobní peníze, lidi z práce, kolikrát z firmy, někteří srdcaři půjčovali 10 tisíc, aby jsme byli schopni zaplatit třeba nějaké dodavatele. Prioritizuje, že si zaplatíš, samozřejmě nejdřív platíš svoje lidi, pak platíš média jako dodavatele. Tam naštěstí jsme měli velmi dobré vztahy a chápali nás, věřili nám, fandili nám, což bylo super. A pak platíš jako elektřinu, nájem, jo, a operátory, že nám furt vypínali telefony a neplatili jsme včas DPAčku, protože to, jo, to taky nebylo úplně důležitý, že, v ten okamžik. Takže měli jsme jako 3 roky, 3,5 roku na dluh. Akumulovaná ztráta byla asi 7 milionů korun za 3 roky, což to jako ti nedá. Jako a ten zlom byl spaní. A jako byla to se v podstatě pořád taková ta jako víra v to, že to děláme dobře, jo? Že jako já jsem věděl, že pokud chceme uspět, tak potřebujeme kvalitní lidi a vlastně tam byl jenom otázkou času, když my jsme jako se nám povedlo natáhnout do týmu opravdu jako lidi, kteří jako věřili v to, co děláme, že jednou jako budeme velkou, že jsme jim předali tu naši vizi a stáhli jsme lidi jako z konkurenční agentury a nevím, z media house. No, jak si to dělal, že přišel si za někým do konkurenční agentury? Já mám štěstí, dělám jako ne přesvědčovací schopnosti, ale že jako když se bavím s lidma, my jako s těma, co tady zůstali, říkali jako, že fakt jako věřili tomu, že jako to odhodlání, když viděli jako jaké máme ten stávající tým tehda, několika členů. Co jsi jim říkal? Co jsi jim všechno nasliboval? Že to tady vyhrajeme. No, že ten trh prostě dáme a že to je obrovská příležitost prostě. A sami tam bylo dobrý, že to byli fakt lidi, kteří jako viděli tu příležitost v tom, že byli z oboru digital. A viděli přece v tom digitál, že opravdu jako chápali, že ten trh se posune, že nebyli třeba zaslepení tím, že takhle to bude na věky, ale že ten trh se mění, že třeba sledují trendy, já nevím, Spojené státy, že ho prostě udávají trendy, dostane se za 2-3 roky ta technologie třeba teprve k nám, takže jako lidé chápali, že ten segment a ten trh celý se posune. Ale samozřejmě, když jdeš jako ke klientovi, tak jako my jsme byli všichni jako greenhorní v té době. Jako já jsem jako s digitálním marketingem jsem si to načetl někde jako ty pojmy prostě, abych jako byl vůbec v obraze, jako co je CPT, RTB, PPC prostě, jo. Ale když jdeš ke klientovi, tak jako to neurveš jenom jako na to, že máš nějakou vizi, ale že za tebou třeba někdo stojí nějaký jako nějací ambasadoři, nebo ti věří. Takže stačilo získat nějakého člověka a ten člověk sebou přivedl nějakého klienta. Nebylo to hned právě, jo. Bylo to takové jako opravdu ve 2012, kdy jsme ten tým postavili, kde to bylo jako hodně investičně náročný rok, protože to byly opravdu lidé, kteří prostě měli nějaké standardy, i když třeba si jim nabízela třeba část obchodního podílu ve firmě, tak jako byli zvyklí brát si ten svůj plat, měli nároky v rámci nějakého jako osobního života, že jo, a chtěli prostě mít jako jistotu. Hypotéky, děti. Třeba děti ještě ne, ale prostě nákladný život měli. A prostě nemohli to jako takhle ze dne na den změnit. A podle čeho si ty děti vybíral, lidi vybíral? Tak minimálně už to, že vůbec jako se chtěli s náma jako tak jako mladou agenturou, ambiciozní sice, ale se v podstatě nic za nima pořádně nebyl, žádný velký investor, lidi mimo totálně segment, takže už tohle pro mě bylo jako indicie, že ti lidi se jako nebojí, že vlastně jako jdou do něčeho, kde si můžou třeba i jako nechci říct zkazit jméno, ale můžou narazit, nebo budou součástí něčeho, co totálně jako padne, nebo bude to velký průser. Jo, ale když vidí, že ti lidi prostě fakt jako mají to odhodlání, jako chcí do toho s tebou, tak to už vidí, že ten člověk, ne všichni na to měli v vozovkách ty koule, jako do toho prostě jít, ale byli 3-4 lidi, kteří byli hodně seniorní z toho trhu, měli zkušenosti, měli jméno a řekli, hele Honzo, my to s tebou budeme zkusit, což jako bylo i taková jako vyjádření důvěry. No, a samozřejmě pak jako následně s tím se nám povedlo v prvních výběrových řízeních jako vyhrát větší klienty. A už se začalo nabalovat, v roce 2013 už jsme jako aspoň neskončili ve ztrátě a ve 2014 jsme vygenerovali tak velký zisk, že nám pokryl vlastně veškeré jako ztráty minulých let, takže už to bylo veselější. A pak jste to prodali
teď to neumím vyslovit, Dentsu Aegis Network. Ne, ještě ne, vlastně ve 2014, vlastně, jako já jsem člověk, který není úplně moc trpělivý, takže když jako vím nějakou příležitost, tak mě nebaví jako čekat, než se nám jako, než se opravdu dostaneme do nějakého klidu s financema, takže první peníze, když jsem začal vidět, že se to obrací, tak jsem investoval do další akvizice, takže jsme koupili kreativní studio, social media agenturu, vývojářské studio, a vlastně začali to až pak, jako takhle jsme se stali i hodně zajímaví pro ty velké hráče, protože jsme vytvořili jako hodně zajímavý půl, půl služeb. Full service, full jak service. Se tomu říká v reklamce? Nás říct full service. No a je tajný, za kolik vás koupili? Myslím, že to úplně jako tajný není, myslím, že to teďka někde vyšlo, ale jsou to střední stovky milionů korun. To znamená 400 milionů? Třeba. To znamená, jak jsi měl ty akvizice, všechny ty firmy, všude jsi jednatel, všude bereš nějaký měsíční plat? V těch dalších projektech? Ne, v těch firmách, všude. Jsem koukala na živnostenský rejstřík. Máš asi 20 firm. Plat pobírám tady v Dentsu, což je v podstatě moje jako hlavní jako aktivita a zbytek je ve volném čase. Jo. Kolik bereš platu? 300 tisíc. Já jsem se neptala, kolik bereš. Ale jsi se ptáš o to. Já myslela, kolik bereš. Dobrý, jako platu. Já myslím, že to musím říct. Jako, jak si... Jenom v jedné. Za kolik let budeš v žebříčku nejbohatších lidí časopisu Forbes? Já myslím, že nebudu. Ne? Nebudeš mít miliardu na účtě? Za chvilku. Kdo ví, ale... Jako no nesmíš utrácet za ty auta, no. To je na leasing, to je v pohodě. Tak uvidíme, které jako z dalších projektů. Já hodně třeba věřím tomu VR-ku, které může být jako mnohem jako zajímavějším třeba exitem než AdExpress, no celá ta reklamní skupina. Teď se ukáže i, že spouštíme to v Dubaji začátkem února, pak Moskvu, Londýn, tak uvidíme, jak budeme úspěšní, ale... Chápu dobře, že nějakým klíčem k úspěchu je obklopit se dobrýma lidma, šikovnými? Já to třeba osobně takhle mám. Já jsem hodně jako lidsky jako založený, co se týče i vztahů, důvěry. A samozřejmě až na pár víme, když jsem se spálil lidsky, tak mám pocit, že se dokážu jako obklopit lidma, nebát se obklopovat lidma, kteří jsou třeba chytřejší, protože se o nich můžeš spoustu věcí naučit, nejsi schopná tady prostě vést 4 firmy, 4 segmenty reklamní a rozumět jim, to prostě jako nejde, ani bych to nechtěl. A radši jako mám kolem sebe lidi, kteří prostě mají tu znalost mnohem hlubší a třeba jim pomůžu akorát jako si ty věci třeba víc do souvislostí dát, hledat ty synergie. Baví mě třeba hledat nové obchodní příležitosti tady pro agenturu, takže asi... A jak hledáš příležitosti? Vlastně v podstatě jak od začátku, to znamená prostě nebát se někam zavolat, někomu napsat, ať už skrze LinkedIn nebo někde prostě nějaký networking, prostě klasicky oslovovat a nebát se odmítnutí. Přes Instagram ne. Ale může to být ve fitku, může to být na florbale, mám spoustu kamarádů, s kterýma děláme biznis, jsou to kluci, s kterýma hrajou florbal. Jo, takže jako vidět, kde jsou ty příležitosti. A... Honzo, reklama je ve finále o tom prodávat produkty. Jak motivuješ tady těch 300 lidí, aby lépe prodávali produkty? Myslíš, jak je jako motivu, aby správně, nebo aby to tady bavilo, protože když je ta práce baví, tak samozřejmě jako to přenesou i do toho, co jsou schopni odevzdat tomu klientovi. Takže je to určitě o tom, jako vytvářet správné pracovní prostředí těm lidem tady, správnou firemní kulturu, umožňovat jim neustálý rozvoj, benchmarkovat se neustále na trhu jako ve mzdách, prostě vědět, že ty lidé prostě mají odpovídající mzdu, snažit se za ně kopat, bojovat, když jsme dneska v globálu, protože už nemůžu některé věci třeba takhle rozhodovat od stolu jako dříve, snažit se víc vstříc jako požadavkům té nové, jako v zvukách nové generace nebo mladým, kteří prostě potřebují mít flexibilitu v práci, potřebují mít možnost být na home office, fungovat někde jako nomádi, vzít si career break, mít možnost vybalancovat si jako pracovní život, osobní život, takže to je třeba věc, co mě jako hodně baví i hledat jako možnosti, jak jako lidem tady zpříjemnit fungování, protože vidím, že čím více o ně staráme a čím blíže jsme jim, tak tím mají mnohem větší jako lojalitu s tou značkou.
vidím jako takový ten ownership s tím, co tady vůbec jako budujeme, zapojit je vlastně i do toho budování Adexpressu, co nám strašně vyplatilo. Znáš všech těch 300 lidí osobně? Já jsem takový, že ze mě si dělají srandu, že znám, jako už ne, ale jako snažím se, když někdo přijde, tak vědět, kdo to je, jo, co dělá, už je to jako není to úplně jednoduché, ale vždycky jsem se tam strašně zakládal, když jsem jako párkrát selhal, že jsem jako někoho nepoznal nebo jako nevěděl, že už dávno tady pracuje, tak jsem byl z toho samozřejmě špatný chudák, ale už to asi nejde, ale snažím se, aby jako lidi viděli, že to není, že nejsou pro mě jenom jako, jako číslo nebo výplatní páska, ale že to je přesně to aktivum, které dělá ten úspěch, protože bez lidí zrovna naší branži my jsme jako vůbec nebyli schopni fungovat. Že? Steve Jobs nebo Steve Wozniak? Steve Jobs. A Harvey Weinstein je frajer? To přemýšlím, kde je Harvey Weinstein. Určitě je. Harvey Weinstein je producent hollywoodský, který vlastně se vyspal asi s tisícovkou hollywoodských hereček a nabízel jim za to roli. Je frajer, že má na to koule, ne? A stejně věděl, že to provalí. Černý čtverec od Maliviče, je to umění nebo chytrý marketing? Je to umění. Nejlepší lidská vlastnost? Pokora. Který lidský nedostatek jsi schopný dokola tolerovat? Asi nedochvilnost dokážu pochopit. I když jako to jako na sobě bytostně nesnáším, tak... Který lidský nedostatek bys nikdy neodpustil? Asi lež. Nějaký podraz. Kdyby ti ďábel nabídl nesmrtelnost bez jakýchkoliv podmínek, přijal bys to? Ne. Proč? Myslím, že by mi to tak dlouho nebavilo. Myslím, že to tak prostě má být. Tvoje achillová pata? Důvěra. Čeho lituješ? Ničeho. Sex za peníze je pro lůzry nebo pro frajery? Pro lůzry. Čeho se bojíš? Smrti. Bůh nebo Elon Musk? Bůh. Díky. Tak jdeme na soutěž. Co se nám přines? Je to osobní dárek? Co to je? Je to osobní dárek. Váže se k němu příběh z mládí. Je to CDčko do metalové kapely Disturbed. Bylo to vlastně první takové jako procitnutí v mé pracovní kariéře, když jsem zjistil, jakou váhu mají peníze. Když jsem byl na brigádě tady z okolností v Praze poprvé, stavil jsem pro jednu firmu rodinný dům v 15 letech, pomáhal jsem. Během asi měsíce jsem si vydělal 500 korun, což byly pouze peníze, které jsem dostával jako diety. A jediné, co jsem si teda, kromě ještě jsem si přivezl blechy poprvé v životě, tady z tohle působení z Prahy. A přivezl jsem těch 500 korun, příslíbeno by bylo doplacení zbytku. A já jsem to tak jako věřil, že jsem si řekl, tak 500 korun prostě mám. Čekal jsem v Ostravě, jak jsem se vracel z Prahy na vlak na Svinově a v nedalekém metal shopu, protože jsem už tady byl velkým fanouškem hudby. Tak jsem si šel za 500 koupit tohleto CDčko. To bylo jediné, co mi vlastně zůstalo jako památka na tuhle pracovní příležitost, protože zbylých jako x tisíc korun v té době za měsíc tvrdé práce, blechy a vše možné příběhy, které se tady staly v Praze, tak to bylo jediné, co mi zůstalo. A trošku mi to i ponaučilo, jak i v tom, co, jak bych měl v budoucnu směřovat, že asi to nebude ideální pracovat jenom rukama, že bych měl zapojit do toho i hlavu a taky jsem si říkal, že bude dobrý na vysokou školu. Takže má to tak jako více aspektů, které mě pak dál jako formovaly. To je hezký. A úkol? Tak, jelikož jsme se dneska bavili hodně o reklamě a jsme z reklamní branže, bavili jsme já se ne. Zde. To musím se obloukem vyhývala celý život. Ale nakonec se s tím nějak dostala. Tak mám pro vás všechny úkol a to je vymyslet reklamní slogan pro českou velmi nadějnou značku spodního prádla, konkrétně kalhotech postavených na nanotechnologiích, jmenují se Snax. Mě zajímalo, jak byste uchopili nějakou jako propagační claim pro tento zajímavý potenciální brand. Neboli slogan. Slogan.
ten komentář výherní vybereš ty, nebo ho máme vybrat my? Tak já ho vyberu, jestli můžu. Dobře, jo. Tak jo. Tak díky moc. Taky děkuju.